Česko teď stojí znovu před tím, zdali se vládě podaří získat důvěru na druhý pokus. Dopředu bylo jasné, že ten první nevyjde. Co říkáte teď na ty rozdané karty? A co říkáte i na ty potenciální partnery, o kterých se často hovoří, jako je komunistická strana, případně hnutí SPD? Tak pověřovat bude prezident, takže to je úplně první věc a v tom vlastně lidé nejsou tak bezmocní, protože volby máme teď před sebou a budou rozhodovat, kdo tím prezidentem bude. Takže tady doslova a do písmene každý dospělý z nás má příležitost tenhle pátek a sobotu se k tomu vyjádřit. To je věc úplně první. Následně by prezident neměl slepě opakovat to, co se dělo teď. Podle mého názoru by ani neměl pověřovat člověka, který byl vydán policii ke stíhání a měl by okamžitě zahájit jednání se všemi politickými subjekty a vybrat buď to další stranu v pořadí, nebo stranu, která přinese většinu, anebo alespoň nestíhaného člověka od vítěze.